Parlamentní listy ve svém cyklu Týden v médiích Petra Žantovského uvedly článek pod názvem Kašpárek. Petr Žantovský viděl, jak vzniká podpora fialy a podělil se. Politika na akademickou půdu a obecně do školství nepatří, zakazuje to i zákon. Dnešní vládnoucí klika si spočítala, že se ke koritům dostala především hlasy prvovoličů, naivních a neskušených studentů a na ty teď zaměřuje svou pozornost. Komentuje Petr Žantovský nejen aktuální akci Šesti Moravských vysokých škol. Kromě toho se v přehledu zajímavostí ze světa médií věnuje tomu, jak odlišně mohou vyznít komentáře ke strachu od dvou novinářů. Úvodem pravidelného přehledu mediálních zajímavostí připomeňme známý fakt, ale i zákon to zakazuje, že politika na akademickou půdu a obecně do školství nepatří. Jak se to u nás dodržuje, jsme mohli vidět krátce před senátními volbami, kde se volební týmy kandidáta za ODS roztahovaly na jím vedené Ústecké univerzitě. Přijel i premiér Fiala, sám dříve akademický pracovník, a vesele porušoval zákon s ostatními. Něco trochu podobného teď uchystali Moravské univerzity. Pod titulkem Vysoké školy v Brně zdůrazní svobodu slova a upozorní na dezinformace kolem Evropské unie. O tom informuje článek na novinkách, uvádí pro parlamentní listy Petr Žantovský. Šest moravských vysokých škol připravilo na čtvrtek 3. listopadu akci, která prý chtěla upozornit na dezinformace spojené s Evropskou unii a poukázat na význam svobody slova a médií a to celé pod názvem Evropské kachny a ne čemu všemu jsme ochotni věřit, údajně u příležitosti českého předsednictví v Radě EU. Brněnské školy, konkrétně Janáčkovu akademii muzických umění, Masarykovu univerzitu, Mendelovu univerzitu a veterinární univerzitu, doplnili při organizaci ještě Olomoucká univerzita Palackého Azlínská univerzita Tomáše Bati podotýká mediální analytik, potitulek Hudební vědec, odborník na svobodu slova jako vyšitý. Domníváme se, že právě dnes, kdy Evropa v důsledku ruské války na Ukrajině a s ní související energetickou krizí zažívá zatěžkávací zkoušku důvěry demokratické instituce, je potřeba více mluvit o svobodě slova a médií uvedla zástupkyně organizátorů Tereza Fojtová. Války se už neodehrávají jen na bitevním poli, ale i na poli informačním. Debata pozvaných hostů z řad vysokoškolských odborníků a médií by měla odpovědět i na otázky, jak se ve světě plném informací a dezinformací vyznat a jak mohou při této orientaci pomoci právě vysoké školy, doplnila Fojtová. Zajímavé bylo složení aktérů. Moderoval Karel v uvozovkách Kovy, Kovář, což zejména na akademické půdě je úsměvné, neboť tento youtuberový kašpárek nebyl schopen dokončit ani bakalářská studia na vysoké škole, takže jeho odborná kompetence je napováženou. Hosty besedy byly například ministr pro evropské záležitosti a emeritní rektor Masarykovy univerzity Mikuláš Beck, povoláním hudební vědec, čili odborník na svobodu slova jako vyšitý, že. Dále politolog Miloš Gregor, známý to expert na dezinformace, pokud se nemýlím, byl spojen též se snahou vytvořit Brněnské centrum spolku Evropské hodnoty, připomíná Petr Žantovský. Po titulek Vládnoucí klika ví, že se ke korytům dostala díky prvovoličům. Dalším vystupujícím byl Jan Motal, jenž je prezentován jako expert na média a etiku. Tento muž mnoha obročí vystudoval dramaturgii a scénaristiku a později religionistiku, habilitoval se v oboru dramatická umění. Byl či stále externím pracovníkem České televize. Na univerzitě působí jako pracovník kabinetu pro výzkum divadla a dramatu. No ano, podobné akce jako ta zmíněná jistě tvoří divadelko samo o sobě, a tak i zde může být tento muž na svém místě. No a konečně novinářka Ivana Svobodová z respektu, známe ji i z velice kompetentního pořadu o médiích Newsroom čt. 24. Tak tihle odborníci indokrinují svými konspiračními teoriemi o boji liberálně demokratického Davida s kremelským Goliášem moravské studentstvo, žasné mediální odborník. Docela by ho zajímalo, kdo tyhle křížové výpravy čelných propagandistů dnešního režimu, našeho či eurounijního, platí. Tak či tak je zřejmé, že propagandistická mašinérie opět přitvrzuje. Dnešní vládnoucí klika si spočítala, že se ke korytům dostala především hlasy prvovoličů, naivních a neskušených studentů a na ty teď zaměřuje svou pozornost. Na školách nižšího stupně sníží intelektuální nároky směrem k nule, když se ruší výuka Newtonova zákona antických dějin a kde co dalšího, na vysoké školy vnáší jednostranou politiku, aby si posychrovala budoucí triumfy. Jenomže to budou vítězství Pirhova, pokud ještě vůbec někdo zná tento poučný dějinný pojem. Nepochybuje Petr Žandovský. A máme tady podtitulek: Strach se jeví jako cosi špatného, ba odsouzení hodného. Za článek týdne považuje komentář na Lidovkách pod titulkem K čemu je strach? Smíli se vyhrožovat klimatem? Proč ne tedy válkou? Jeho autor Zbyněk Petráček v něm píše. Je dobře, že se nebrání demonstracím nejrůznějšího druhu, a to i v době krizové, neurotické, pro leckoho válečné. Prostě v době svádějící k omezením v rámci boje proti kolaborantům či šíření nenávisti. Jak se říká, Leč i ten, kdo fandí hlasům sympatie s vládou a Ukrajinou, se může nad let s čím pozastavit. Nad čím? Nad originálním, skoro až objevným pohledem zkušeného novináře na jeden opomíjený aspekt veřejné diskuse. Oceňuje mediální analytik optiku autora. Citujme: Pro vládní demonstrace proběhla pod heslem Česko proti strachu. Není to poprvé už srpen 2015 přinesl výzvu vědci proti strachu a lhostejnosti. Strach se v tomto uvažování jeví jako cosi špatného, ba odsouzení hodného, ale to je zjednodušující pohled. Vždyť strach je v jádru evoluční nástroj k přežití. Z našich prapředků měl větší šanci ten, který se bál medvěda a dokázal se před ním ochránit, než ten, který se ho vůbec nebál. A to trvá, je-li strach špatný sám o sobě, principiálně pak odsuzujme stejnou měrou ruské šváby, serfující na strachu z války, i klimatické aktivisty, serfující na strachu z konce světa. Ještě je v paměti, jak v roce 2019 přijela Greta Thunbergová na Světové ekonomické fórum do Davosu a na Veličiny se obořila bez servítků. Chci, abyste cítili paniku a strach, jak to cítím já každý den. Sklidila potlesk a měla volnou cestu k papeži i do OSN. Proč tedy odsuzovat lidi, kteří cítí strach z války i jejich důsledků, či z inflace? Smějí-li se nadsazovat klimatičtí aktivisté? Proč by nesměli nadsazovat i oni? Po titulek jeden strach můžeme nazvat láskou a druhý nenávistí. Velmi správně položená otázka, česky se tomu tradičně říká měřit různým metrem. V podstatě to znamená jen záměrné malování čertů na zeď, vyvolávání strachu z náhradních důvodů, tedy ne zima, hlad, nedostatek léků, nýbrž Putin, Kreml, domělé obnovení Sovětského svazu a to celé využito k propagandě našich úžasných vládních receptů a vysílání signálů, říká pro parlamentní listy Petr Žantovský. Zbyněk Petráček o tom s hořkým humorem píše. A nebo je tu i druhá cesta. Vyhlásit různé strachy a různé postoje k ním. Jednak hodný strach o klima či z jaderné energie, ač ta je klimaticky neutrální. A pak špatný strach ze zdražování masové migrace nebo války. Ten první nazvat láskou a druhý nenávistí. Nebylo by to orvelovské? Bylo, leč zárodky toho už ve společnosti najdeme. Dodal spíš, že už nejde o zárodky, ale už vesele bující zhoubné působení vládní propagandy, opět vyzvýše indokrinace mladé generace a sázení na jejich malé lidské natož politické zkušenosti a z toho pramenící ovládnutí veřejné mysli. Chybí už jen vaporizace a ideopolicie. Ale žádný strach už ťukají na dřevo, míní mediální odborník. Potitulek Zmatení hlupáci pod vedením naprostých darebáků. V docela jiném duchu se na obdobné téma vyjádřil Pavel Šafr pod titulkem Dezolátů z Václaváku se nebojme, jejich zločiny je třeba potrestat na fóru 24. Jeho lexikum a styl připomíná hodně staré časy různých rysů, rozsévačů, strajcherů či rudoprávních prokurátorů, odsuzujících, stroskotance a zaprodance. Vždyť zkuste najít pět rozdílů mezi tehdejší a dnešní šafrovskou retorikou. Šafr píše, Pojďme si zvyknout na to, že se občas na Václavské náměstí dostaví několik tisíc zmatených hlupáků, kteří pod vedením naprostých darebáků utvoří demonstraci. Může nám být těch lidí líto, ale je naprosto nesmyslné se jich bát. Je to minorita minority, jenom je důkladně prezentovaná. No, to je mi objev a na kterou že demonstraci soustavně několik dní předem zvala mainstreamová média? Nebyla to náhodou akce milionu chvilek, diví se Petr Žantovský. Leč pojďme v šafrových výrazech dále. Je ovšem naprosto nepřijatelné, aby někdo na našich náměstích vzýval masového vraha Vladimíra Putina a štval proti ukrajinským uprchlíkům. Každý takový projev je třeba chápat jako porušení právního řádu naší země. Zločinci, kteří podporují Putinovi vraždy a vyzývají k dalšímu násilí, se musí ze svého chování zodpovídat před soudem. Je velmi nadějné, že Kladenský soud již vynesl rozsudek nad propagátory násilí Tušlem a Čermákem. Nyní by tedy nejspíš měla nastat masová podpisová akce nejen nějakých usmolných 99 pragováků, sta tisíce dobrých rodáků by mělo požadovat exemplární tresty pro ty dva, co se dopustili především toho, že jejich výroky byly hloupé, podotýká mediální analytik. Teď už jen, aby na nás nedopadla hrdiná pěst. Představme si, kdyby se mělo soudit a zavírat za hloupost, jak velké budovy by ty kriminály museli být. Stačí, že se soudí za slova. Ale slova, i když hloupá, ještě nejsou činy, jsou druhu šafré. Šafr však nezapře v sobě historického optimistu. Vece, a kdyby nás naši dezoláti táhli do Ruska, tak se tomu tato občanská veřejnost postaví znovu a znovu ukáže svoji sílu. Proto se zrádců naší země vůbec nebojme. Směšné mítinky Putinových dezolátů nás nerozhodí. Jenom je nutné důsledně trestat každý projev nezákonného chování. Zrádců Česka je menšina. Většina Čechů je pro moderní civilizaci. Hovk, reaguje Petr Žantovský na novinářovi výplody. Poznámka svobodného rádia. A co je ta moderní civilizace, pane Šafre? Tím máte na mysli návrat do jeskyní, kde si lidé nemohou zatopit, kde se neumíjí a kde ani nesvítí? Tak vypadá ta civilizace podle morálky opilce, který byl potrestán opakovaně za řízení pod vlivem alkoholu. Dle svědků byl tak opilý, že nemohl ani chodit. Tož zúčtujme se zráci a dezoláty. Je jich jen pár, my ostatní se, možná i dle návodu Zbyňka Petráčka, jak zmíněno výše, můžeme začít už jen bát, aby na nás nedopadla hrdiná pěst. Koho vlastně? V dělnické třídy už ne. Tu se prodavačům národního bohatství téměř povedlo vymítit. Tak asi nejspíše bývalých piáristů a lobbystů ODA jako je šafr nebo redakčních papoušků v mainstreamových médiích, pro něž je ten černobílý pohled na svět přece tak příjemně bezpracný, dodává mediální odborník na závěr svého článku.